A při cestách po Latinské Americe zavítal prezident Václav Klaus i do Chile, kde se mu mimo jiné zalíbilo i tamní protokolární pero. Vašku, co to děláš? Tomu mohlo hlavu splést, tenhle kluk, ten má fišlor, Václav, ten je bez. Když ekonom, ten na briefing hned přemýšlí, co by na něm vzít, tušku čmajs. Čmajs, centru Chile, bez problémů. Tak sto čmajs, v pohodě, sedě, to má glanc. Zručně čmajs, měl si chvilku, tak sto líznul. Prej sto čmajs, malou chvíli vem to čert. Hej! Každej ví, je to mašák, Vašek, ten je best. Krásné péro bez penálu, tomu mohlo hlavu splést. Tenhle kluk, ten má fišlor, Václav, ten je bez. Když ekonom, ten na briefing hned přemýšlí, co by na něm vzít. Million people have watched this video on YouTube. It is appropriately titled President of Czech Republic Steals Pen. Czech TV added the helpful graphics. You see President Václav Klaus at a press conference with the President of Chile. He opens a pen box, he admires it, then he does classic. Je to taky jedna z cest, skoro denně o tom čteme, tomu mohlo hlavu splést. Kauza z toho byla velká, Václav má u nás rest. Když ekonom den na briefing hned přemýšlí, co by na něm vzít. Ty sto čmajs. No. To není k smíchu.